Strana 21, cvičení 6b. Přečteme si zadání. Narýsujte libovolný čtyřúhelník, co nejpřesněji jej pojmenujte a vybarvěte jeho obsah. Změřte délky jeho strán a vypočítejte jeho obvod. Tak začínáme vždy náčrtkem. Tak, libovolný čtyřúhelník, tak... To může být rovnoběžník nebo různoběžník. A mně se teda dvakrát moc nechce se dělat s rovnoběžností a s pravými úhly, tak já si, když to má být libovolný, tak já udělám různoběžník. Takže různě běží protilehlé a tyhle také budou různě běžet. Co nejpřesněji jej pojmenujte, tak to udělám až na konci v zápisu, takže to si tedy zakroužkuju, že to bude různoběžník, no a pojmenujte, to znamená, že musí být pojmenované vrcholy i strany, takže A, B, C, D, vrcholy, strany A, B, C, D, vybarvěte jeho obsah, takže dobře, takže vybarvíme jeho obsah a teďka dál. Změřte je, uh, délky jeho strán a vypočítejte jeho obvod. Takže délky stran, takže já si to tady předepíši, až budeme mít narýsováno A rovná se, B rovná se, C rovná se. D rovná se a máme vypočítat obvod, což bude O rovná se jako součet všech stran. Tak, jo? Dobře, víme, co máme dělat. Víme, co máme dělat. Takže jdeme na, na, tu konstrukci. Tak, a já jsem si řekl, že to bude různoběžník, takže si musím dát záležet na tom, aby to nebylo rovnoběžné. Takže tak... No a teď, kdybych to udělal takhle, jak by to bylo rovnoběžné, tak já to musím nějak pohnout s tím. Tak, to je jasně různoběžná dvojice protilehlých stran. No a teďka tady, takže tam dáme takhle stranu. No a kdybych to jenom takhle poposunul, tak to ne, takže tohle to také, aby bylo různoběžné. Tak, výborně. Tak, máme. Tak, teďka popsat. Tohle je jasný různoběžník. Popíšeme vrchol A, vrchol B, vrchol C, vrchol D. Tak, strany. Strana A, strana B, strana C, strana D. Nejpřesněji pojmenujte, vybarvěte jeho obsah, takže na to bych také mohl zapomenout. Takže to jsem udělal tak. Vrátím se teďka k tuštičce a teďka jdeme, teďka jdeme měřit jednotlivé strany. Takže strana A, kolik pak to máme? 25 je moc, ještě tady to nemám přesně. Já si myslím 23 2 cm 3 mm, takže 23 mm. Teď strana B. Tak takhle. Přesně 40 4 cm přesně. 40 mm. Já to píši v milimetrech, protože ty se daleko lépe potom sčítají, než když to uvedu v centimetrech a milimetrech. Hezký zase. To se mně to krásně. cest, délka stranice opět. Jo, 40 mm. Tak, a co strana D? Libovolného mnoho úhelníku no to je taky nádhera, 25 mm. Tak a můžeme přistoupit k zápisu. Takže tam bylo, teď jsem to zakryl, nejpřesněji jej pojmenujte. Tak já jsem si dal záležet na tom, aby to byl různoběžník. Různoběž a pozor, teďka všechno, abych tam dopsal. různoběžník a jmenuje se A, B, C, D. A hlavně ten obvod tohohle různoběžníku, takže to je 23 plus 40 plus 40 plus 25, tak a tohle bychom mohli zvládnout z hlavy. 40 plus 40 je 80, a 20 je 100 plus 103, 123, 128, 128. A ještě to musím napsat v jednotkách, o rovná se 128 mm. Je to tak? Když to přepočítám ještě, 20, 60, 100, 120, 128, jo, je to tak. Takže jsme si pěkně narýsovali hrůznoběžník, ale vy si klidně můžete hrát se čtvercem, s obdelníkem, nebo s kosočtvercem, s kosodelníkem, je, záleží na vás. Přejm, pojmenovali jsme, změřili strany, změřili obvod, vymalovali obsah. Tak já si myslím, že máte co dělat a můžete si to vyzkoušet sami.